Zdáte tady za Mišo.
večer. Já bych vám všem poděkovat. Tady všem hostem, kteří jste přišli tady na tu naši hostinu. A chtěl bych vám celého srdce poděkovat, že jste tady zde. Chtěli jste přišli tady oslavit oslavkyni 80 letech. Jméne Anička Šiváková, která slaví dnes 80 let. Tak za to bych chtěl pokračovat. A zůstává. A dnešní mě ženě má jenom tři mě a dvě sestry od pěti, mama od Stanislava Šiváka má narozeniny, ale taky má narozeniny Ajo dcera a má sestra taky Beata Horvátová. Já bych chtěl pokratovat všem, děti narozeninám, všechno nejlepší. Dlouho života, a se jim vyplní veškeré přání. Hodně přeju, hodně štěstí, hodně zdraví, z celého srdce a plného srdce. A chtěl bych vám poprosit, aby tady kusy se sedli na vaše místa, aby si prosit děti trošku, jak to můžu být tak hodní, aby si vzali na místa svých dětí. Dobrý večer, milí hosté, můžete se posadit? Haló? Máte na to. A tisíce.
Robin 4000. Děkujeme. Potlesk taky. Je to protiodpor. Leotchyně. Můj bratrnec. Mirek. 2200 pro muzikanty. Prosím, pánové. Ah,
takový mladý klub. Teka. Prosím vás, viděli jste někdy seriál Esperado? A znáte ju? Můžete mi to říct? Pane Esperado, 2500. Děkujeme. Sama. Tady přispívá své babičce 1000 korun. Děkujeme. Nikdo na vás nespěchá, prosím. V klidu. V pohodě. Jak si dá všechno říct? I věta od mé manželky Sesenice přispívá 2500. Děkujeme. We'll be right back.
Thank you.
rimavarina.